Začíná bublat. To si dám líbit. Ne žádný blbnutí na vlnách. Tady se jde v klidu. Jo. Pohodička. Ploužnice. Ploužnice takzvaná, jo. Ne ploučnice. No jo, ta vodní turistika v minulý ploučnici. Ta stála za to. Tačo, no, já jsem ještě pěšky. Tak já to zkusím nějak přidržit. Prosím. Jsme poslední. Neuklapávej to, uplave ti to. Opravdu. Rozběžte! Se rozběžte! Takhle to bude! Jdem dámu, nečumí, Limane! Bobík za ním. Jo, je to krásná ta ploučnice, vidíme tu. Je to nádhera. A to, no já jsem říkal, musíme ten chlebíček kousat i s tou kurčičkou. Na zamerku se to stává. Jem. Ten. Už jedu jako drak, hele, aspoň to nejdu říct. To je nejkrušení koleje. Pěkný most.
koukejte se před sebe. Kluci, někdo vylestane klackem po kau... Ježiš, některý... Vidím volant, vidím volant. Ne, co to je? Klacek! Klacek! Pozor na ten klacek tam, Kuščo. Oj, karambo! Pozor na ten klacek! Pozor na ten klacek, žabáku, co to bylo, tyjo? Pozor, pozor! Je tomu nevyrazí zim. Ty to nevidíš? Říká pozor na ten klacek. Tak to nepřitahuj, vole. Dopředu se nahejbejte, když je kmen. Přesá ti to nos. No, půjdem z toho linku tady. Tady se to udělá. Kmen.